Ahoj, já vás zdravím tady Pedro a vítám vás u dalšího dílu našeho Let's Play ze hry Minecraft. Přeju vám krásný nedělní odpoledne, protože doufám, že tenhle ten díl vydám právě v neděli odpoledne. A já bych vám chtěl hrozně moc poděkovat za ohlasy na ten minulý díl, který vyšel minulou neděli, protože měl neskutečnou hromadu lajků, neskutečně super komentáře. Hrozně moc vám za to děkuju. Je to pro mě jasný znamení, že Minecraft a obecně moje Minecrafti série je pro vás hodně důležitá a zásadní, že ji máte pořád hodně rádi a jsem za to fakt mega rád a já už to nebudu vokecát, prostě fakt moc díky, opravdu si toho vážím, není to žádná jenom blbá fráze nebo něco takového, abych si nějak naháněl lajky nebo v podobném stylu, prostě fakt to myslím jakoby upřímně, vím, že, to, vím, že tomu věříte, ale mám takový pocit, že to omílám furt pořád dokola, že to říkám furt, ale já si toho opravdu vážím, toho, že takhle projevujete to, když se vám něco líbí a jsem za to moc rád, takže díky a už to nebudu vokecávat a jdeme rovnou na to, jinak já už jsem tady v mojí základní, základní base, tady si uklidíme nějaký bordel, co jsme nazbírali Tou, když jsme uh, šli pro ty koníky, jinak ty koně, lidi, jsem si už dotáhnul jako domů, jo. Ale, <laughs> musím vám říct, že se to neobešlo bez náležitých komplikací, protože uh, upřímně dotáhnout koně skrze nedr je fakt jakože, nechci říct nemožný, to ne je to možný, protože jsem to udělal, ale jako úplně, že by to bylo jednoduchý, se teda říct dá, Můžu koně nakrmit i zlatou mrkví? Já doufám, že jo, asi když tak udělám zlatou mrkev, zlato stejně na nic moc nepotřebuju. a podle mě vy jste nějak říkali, že jde, aby vyrost pomocí toho, když ho nakrmím mapkem. Já už jsem si ty koně přetáhnul, ale chci vám ještě takhle v rychlosti na začátku ukázat, co mi to dalo za práci. Vidíte tady tu díru, ta tady není tak náhodou. Protože vždycky, když jsem dotáhnul až jsem ty koně, tak se mi tady zabugovali někde do bloku a chcípli. Minimálně jeden z nich vždycky a ne, ne, já vždycky úplně ne, ne, ne. To samý se mi stávalo tam, takže bylo to opravdu hodně složitý, nakonec se mi to povedlo. Jinak dával jsem nějaký screen na Facebook, jenom uh, jenomže jako přetáhnu ty koně, tuším z nedru nebo z něčeho takového. Takže pokud nemáte třeba like na Facebook, Facebooku, tak si ho dejte, protože fakt se tam dozvídáte všechno jakoby první a myslím si, že, že je to dobrý. Pokud mě chcete sledovat, tak si ten like na tom mém Facebooku dejte, je to facebook.com lomeno Pedros případně se mrkněte do popisku a už jsme tady. A koník je pořád malý, tak já to vyzkouším, chlapče. Jestli vyrosteš, co? Když ti dám tady, co? Oh, jenom jednu jabka mám takhle vyrost. Si děláš srandu. Tak vy jste mi tam radili, že i když na ně nasednu a zmačknu éčko, hezky, takže si můžu nasadit takhle bejka. Tak. Odpal to tady. Počkej, ne, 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 ne. Tady to dá. Ne, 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 ne. Tak tohle to dáme pryč. Chlapci, já potřebuji vidět, který je ten nejrychlejší. Pojď sem. Pojď sem, kámo, pojď. Pojď. Ty jsi matka nebo otec? <laughs> já jsem hodně zeraj na toho nový koně, jestli jako podědí nějaký dobrý vlastnosti. Tak pojď sem, ty jsi druhý, ty, ty jsi ten, nově narozený, ty ještě nejsi vozkoušený, veď chlapče. Ty pojď sem, tebe si ještě vozkoušíme. Tak a tebe teď chci tady otestovat. Na naší rychlost. Tak, ukaž se, kámo, já doufám, že to funguje. Lidi, jinak dneska je poslední díl, kdy budeme koně zkoušet. Nebojte se nic, vím, že toho je teď hodně, ale chci to dokončit prostě, i kdyby dneska už žádného nenašli, tak použijeme tohohle. A udělal to za devět, což je podle mě hodně dobrý. Já to zkusím ještě jednou, to a tady dá, hle, tři, podle mě dá i čtyři. A dá i pět, to asi nedá, co? To ale podle mě by dal možná čtyři a půl. Nebo jsem to zkoušel, nedá asi čtyři jenom. Dá asi čtyři, možná bychom tady měli zkusit... Hele, já to tady zkusím ještě lidi upravit tak jako mírně, teďko jenom tak jako na rychlo. Protože by mě to zajímalo, takže já to tady udělám hodně jako... Teďkon provizorně v úvozovkách. Tady teda půjčím s dovolením nějakou trávu. Ať tam do šánu. A zkusím si tam dát 4,5. To je naše další meta, že jo, 4,5. Tak to tam jenom tak jako zkusím takhle dát. Jo, a počkej, jak já to tady provedu. Ale já si tady pučím s dovolením. Takhle dá. Pedro všechno vymyslí, prostě, to je v pohodě. Pedro mi improvizovat, to je moje strašná výhoda. Tak, tak, baby. A nahoru dáme tady to. A teď jsem zde, jestli a 4,5. Podle mě teda ne, podle mě jsme to testovali. Tak teď by to mělo být 4,5 bloku, výborně. Podle mě jsme to testovali, ale zkusíme to pro jistotu, jenom ať mám klid. Ty uhni. Ty uhni. Uhni. Nebo tě seknu se Ty. Ne, počkej. Ne, počkej Pedro, pojď. No a podle mě to dá. Nedá to, nedá 4,5, tak nedá. Nicméně to nevadí. Je, počkej, já ještě zkusím rychlost. Dal to za 9, že jo? Dal to za devět. tak zkusíme, jestli nám to povede ještě jednou. Za devítku, pěkně. Teď jdu úplně krásně rovně. Tak, ukaž, kolik máš. Za 9, no jasně, OK. Vynuleš se, jenom jestli funguje, zkontrolujeme ještě. Nuluje, ty krásno to funguje rádi. Takže tady máme týpka za 9 a skáče 4 bloky, což je hodně luxusní, hodně luxusní. A ty brďo, já jsem fakt šťastný, že jsme ho našli. Já jsem si tady měl dát nějakou cedulku, mám tady cedulky? Nemám tady cedulky, toho si pojmenu. Ty, já tady mám miliardu bloků, hlavně, že tam dávám half bloky. Tak ale cedulku tady nemám, já si to budu pamatovat, nebo to mám tady zdokumentovaný. Ještě vyzkouším tebe, kámo. Jenom tak, ať víme, jak seš na tom ty, chlapče. Ukaž, jak seš na tom ze skokama. Ty, ty seš podle mě rychlejší. Ten je podle mě rychlejší lidi tenhle, ale má zase méně srdíček, ale uvidíme, jestli to dá za 8. Každopádně 4,5 bloku nepřeskočí, zkusíme ještě, to zkusíme až cestou se sem. Zkusíme ještě 4, ať si je pěkně změříme. Ale rozhodně jsou tyhle ty koně skvělý a myslím si, že pokud je, funguje nějaká genetika, tak si můžeme zadělat na fakt, hele, za 8. Ten je rychlejší, no, to je vidět. 4 bloky by měl podle mě taky dát, tenhle ten. Hm, to dá, to dá. Nedá jo. Ale tak tenhle ten frajer nedá 4 bloky. Tak ten je rychlejší, ještě to zkusíme jednou. <coughs> ještě zkusíme jenom jednou, jestli jsem se neseknul. Každopádně jde to dát za 8, což znamená dá to prostě za 8. No, tak dobrý, já jsem to nevynuloval. Tak, ale dal to za 16, což znamená, že to dal za 8 dvakrát, dobrý. Takže tady ten je pomalejší chlapec, ale i taky mega dobrý. A teď jsem zvědavý lidi, že tady to, co něco z nich vzniknul, z těchto dvou, tak jsem ještě netestoval, jo. A to bude podle mě hustý. Tak tohle to dej pryč, Petroušku. Tady to dáme pryč. Tak kámo. Tych synu nebo dcero. Prosím, ať jsi dobrý. Kolik máš středíček? Hele, docela do. Středíček má docela v pohodě. To je asi poslední věc, na kterou koukám. Důležitý je, jak rychle je. Podle pro mě je nejrychlejší, jak, jak rychle, jak je. Protože stejně nebudu skákat přes čtyři bloky vysoké, jako by ten, Ale uh, bylo by dobrý najít někoho, kdo třeba skáče vysoko. A já je zkusím ještě zmnožit znova, nebo zkusíme, uvidíme, co má tenhle ten za přednosti. A uvidíme, co, jak se to podaří. Ono, když těma jabkama to zkusíme nějak to, nějak uh, kombino, hele, už je to, tak Ečkem. Šup, ty je Pedro. Tady doufám, že jsem to vinulo. No hele, pomalej úplně není, ale rozhodně není rychlejší než maminka nebo tatínek. Ten bude mít to takových devět, no možná 10, spíš 10. Devět, no. Tak je stejně rychle jako tatínek. A teď jsem zvědavý, co se stane tady. Hele, přeskočil. Nepřeskočil, hele. No a tak ten je, ten je, nejhorší, protože tatínek nebo maminka, teď který bude, hele, světlej bude maminka a ty budeš tatínek tady, jo. Tak, tatínek běhá sice za 9, ale skáče kámo 4 bloky a maminka běhá za 8 a skáče, skáče nevím kolik. Ale ty seš teda rozhodně nejhorší, chlapče. Ty seš teda rozhodně nejhorší. Ty ani neskáčeš, ani neběháš nějak jako ultra dobře. No tak fajn, tak je zkusíme, tak je zkusíme namnožit ještě jednou. Každopádně ho dáme tady do kojí. Do lepší? A co ty tady ty malinké? Jdi pryč, no, jdi, jdi ven. jdi ven, jdi tam ven. To by mě zajímalo. Tě nechám vyrůst. Ty jsi taky potomek nějakých, nějakých tady mých známých, ne? Hele, tak pojď hezky. Počkej, tady mám na tobě sedlo, to bych si s dovolením vzal. A uvidíme, co dokážeš ty. Já ti nemám ještě ochočenýho. Tak pojď, chlapečku, tak pojď. Musím vám ale říct, že tohle s těma koněma mě mega baví. Já asi vím, že už to možná je toho moc, ale věřím, že i vás to baví. Zatím to tak vypadalo. A dneska to je fakt jako zajímavý v tom stylu, že já moment, já ještě namnožím rovnou tady ty dva. Jsou mé dva epesní nejlepší koně. A tyhle ty dva koně prostě budeme množit. Už už já jsem málem zabil. Už já jsem takový vod, budeme množit a dostal, dostal bombu, ne? Tady promiň. Namnožte se. Milujte se a množte se. Množte se. Pojď. Tak, ty seš tatínek teďkon. Kde je maminka? Maminka? Tatínek? <laughs> Co je, bejku? Dělej, jdi do maminky. Hej, tatínku, jdi do maminky. No! Tak pojďte. Hele, už to jde. <hlas> máme malinký mimíko, máme malinký mimíko další. Kámo, pojď, hele, si na řadě teďkon. Pojď, chlapče. Pojďme ještě tebe a jsem zvědej, co z nich vyroste. Hele, jako nebudu to určitě nějak jako prodlužovat nebo vokecát, prostě pokud se nám dneska nepovede najít nějakého lepšího koně, než je tady ten nebo tady ten frér, tak prostě budeme používat tady ty dva, který za mě jsou jako hodně dobrý, jsou jako hodně v pohodě. A tady ten týpek má tři, tři životy, což je hodně dobrý, což se mi hodně líbí. Tak zkusíme ještě to. A ono mezi tím, než já vyzkouším tohle a toho dalšího, tak si myslím, že tady ty dva budu moc znova namnožit. A že to bude jako docela v pohodě. Tak ale počkej, to už jsem ti jako Jo, už jo. Tak výborně, tak pojď. No, nejsiš úplně pomalej, chlapče. Na to, že se tady vzal, tu se vzal, kde se vzal, tu se vzal, tak podle mě za nějakých devět možná dáš? Za devět, no. skáčeš. to budou dva bloky a budeme rádi. No, jasně. To je prostě špatný, tady ty koně vůbec jako nemaj, nemají jump. No jasně, podívejte se. Jako má docela dobrý, že má dost srdíček a že je docela rychlej. Ale to je normálně všechno. Jako rychle je docela hodně, hodně v pohodě. Ale jako, jak říkám, to, je, to není nic jakoby, z čeho bych si tady měl sednout, sednout na zadek. Počkej, já ti sundám to sedlo. Tak chlapče, a teď já chci, chci vyrůst. co ty? Ty už jsi ochočenej? Budeš trapnej. Ty budeš trapnej, ukaž se. No tak ty jsi ještě pomalé a ani náhodou nepřeskočíš tohle, věď. No dobrý, tak jo, tak pojď tady. Pojď tady, ke svým druhům tady, pojď. Tady, tady se ti bude líbit. Sem patříš, chlapečku, na salám. Tak, dejte mi jedno sedlo. Na vás se jezdit nebude, jo? Ani sem nebudete množit nic, chlapci moji. Tak, tři sedla pěkně máme tady. Tak, a jdeme, jdeme ještě zvětšit, nebo nechat vyrůst tady toho, chlapce. Tady toho chlapce, nebo slečnu. Ahoj. Oh, to jde rychle jak sviň. To se mně líbí. Hele, ne... on mě takhle schazuje, protože je tam bugnu, bugnutý. Tak, co teď? Jdi. Co je? Já mám občas takový bug, jakože, podle mě, a to je podle mě tenhle ten případ, že on je ještě malinký. A, nebo já tomu nerozumím teďko. Uhni. Pojď sem. Teď otevřu dvířka. A vyhodím tě ven. Mazej ven, já tě tady nechci. Ty tady... Maminko. Děláš mi tady v tom bordel. Sakra koně blbý. <laughs> tak kámo. Že ty jsi ještě malinký, že jo? se mi to jenom zdá. Co teď? Pořád nic? Lidi, co je? A na tebe můžu nasednout? Ne, na tebe, a na tebe, na tebe jo. Ty brdě, a tenhle ten je hrozný frajer, podívejte těch srdíšek, to je fakt epesní. No nic, já to zkusím to, že jo, já to zkusím znova načíst, to možná pomůže. Možná to pomůže, nebudu to ani stříhat lidi, omlouvám se. No jasně. Mně se tohle už taky stalo, že on takhle vyrost a pak jsem na něj nemohu vůbec nasednout, no. Teď nevím, co s tím, jako. Co teď? Nic. Vidíte to? A teď to zase vrátím a zase tam, zase tam vlezu a mu bude zase malinký. To je tím. Teď je tím. Tak já ti ještě zkusím dát tady. Nic. Tak já tomu nerozumím, lidi. Teď tomu fakt nerozumím. Každopádně. Uh, no dobrý, no. Tak jo. Tak já si počkám. Nebo nevím, co budu dělat teď. OK. Uh, já je nechám žít tady vlastním životem. <laughs> A počkej, já to ale to, já to ale, já to ale, musím znova, ať vidím, až vyroste. A počkám, až vyroste, bude to hodně rychlý pro vás, pro mě to bude asi tak trošku delší, tak už se to načetlo. Výborně a já jsem tu hned. Tak jo lidi, já jsem se rozhodnul nakonec, že tady nebudu zahálet. Zkusím je za prvý znova namnožit, jestli to půjde. Teď bych zkusil možná první tady toho a pak tady toho, že možná z toho vznikne nějaký nový druh. Pojďte do sebe šup. Yeah, máme další mládě, Výborně, takže máme další mláďátko. A já teď nebudu zahálet a dáme si takový krátkej time protože, protože já mám Steva. Ne, už dobrý. To, jo, já jsem tam probliknu Steve. A já jsem si řekl, že tak jako bychom mohli natěžit nějaký dřevo, takže si dáme krátkej time -lapsík. Hotový nějaký dřevo máme, něco jsme natěžili, vysázeli jsme tady nový stromy, takže případně příště už to nové muset sázet. A já koukám, že zrovna vyrost kůň, nebo že před chvilinkou asi vyrost nějaký kůň, takže super. Takže nám to vyšlo takhle nádherně. A já teďko nejen z vás to je, chlapci to budeš ty, To budeš ty, ty kluku ušáku, tak pojď, jo, tak pojď, no. Hele, srdíček máš málo, to se mi moc nelíbí, teda chlapče. A, hele, výborně, a to seš hodnej chlapec, to seš hodnej teda. To seš hodnej kluk, tak pojď. Pojď jumpnem to tady, no. No. <laughs> tak ten nebude dobrý lidi, ten nebude dobrý. Ten běží pomalu jak svin a podle mě nějaký jumper to taky nebude. Tak kolik máš? Deset jako, to je úplně zná tak svin. Přeskočíš aspoň tohle, přeskočíš, tohle to už po nedá. Kámo, sorry, ale ty jdeš do odpadu jako, promiň, ale ty seš jako nic. To je jako, ty seš, ty seš dítě svých rodičů, ty. Vostu do styce. Když už Maria tady nakrmil nějakého toho voca se tady, na salám. Tak počkej, já teď zkusím dát první tobě a pak tobě. Pojďte udělat novýho miminka. Pojďte. Bílýho. Jo, máme bílýho. Kámo, vyrost. Prosím, že se to, to povedlo. Prosím, že jsi normálně velký chlapec. Nejsi, je to bak. Nejsi, je to bak. Mm, možná, že by to mělo být zlatý jabko. Nevím. Ach jo, ach jo ach jo, ach jo. No nic, ale necháme to bejt, tohle to. Já si myslím, že jsem spokojený s těma koněma, který máme. Já si myslím, že už těm koním jsme věnovali fakt hrozně moc času. Případně to někdy uděláme ve streamu, nebo budeme to hledat dál. Do let's play už si myslím, že už to stačí. Tři díly za sebou řešit koně už je fakt dost i na můj vkus, takže nebojte se, příště už začneme dělat něco jiného, ale já chci dneska udělat ještě jednu, jednu, důležitou, jednu, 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 jednu důležitou věc. Jednu, jednu, jednu důležitou věc, kde jsme dlouho nebyli. Tak jsem se úplně zakoktal. A to je. Ha, a mazlíček má problém. Jejda, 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 mazlíkovi to a pořád se směje. Pořád se směje a je vysmátej, ale něco k jídlu bychom mohli dát, ne? Něco k jídlu rozhodně mu nedáme teda, rozhodně mu nedáme jabka. To si myslím, že ne. A já jsem tak jako koukal teď, když jsem krmil ty koně, že vlastně já nemám jabka. Já by, jak nepěstuju vůbec tyhle ty stromy, tak mě dochází jenom mé jabka, jo což je docela ne problém, ale tak jako bylo by dobrý mít jabka, že jo? Není to úplně špatný mít jabka. Tak a já jsem tady měl hodně cobblestoneu, tady mám třeba, nebo těhle těch vypečených kamenů, mu dá tady tři taky vypečených kamenů. Tak co tady máme ještě k papáň? Dám mu zrní, hele tady k papáň. To, maj, to mají to mazlíčci rádi. Dám mu tady nějaký zrní. Tak, tady to je takhle ještě dobrý. Takhle mu dáme zrní. A přítomnost tam budu, tak jdeme na to dámu, zhradní mazlík. Mazlík je takový v podstatě sofistikovaný odpadní koš, kdybyste to někde nevěděl. <laughs> Který se usmívá, když, je, když když má dostatek bordelu v sobě a když v sobě dostatek bordelu nemá, tak se mračí. Takže, takže to, je jeho, to je jeho varianta a ten odpadní koš může úplně přestat fungovat. Možná, že někdy v blízké budoucnosti bych se rozhodnul mazlíka trošku... Jakože stížit, no. Jakože stížit prostě. Jinak pro ty z vás, kteří by to nevěděli, tak tohle je takový můj mini projektík, protože spousta lidí je tady teď možná nových, nebo v poslední době, nebo od té doby, co, jsem viděl, co jste viděli mazlíka nebo stavili mazlíka, tak jste tady noví a jsem to i v minulém díle tak trošku pál vysvětlovajícně. A je to takový mini projekt, je to rostenový projekt a v podstatě mazlík e, se tváří, to je mazlík můj. Je to něco jako tamagoči, já mu musím dát hračky, což mu dám kamení, musím mu dát nějaký jídlo, z čeho bude žít, teď se mu dal sídy, pak mu dám třeba skinný masa a podobně, takový odpadní produkty. A pak ještě reaguje na moji přítomnost. A tady ty bary ukazují, kolik čeho má vlastně, jo, což znamená, že teď mu nejvíc chybí hračky, ale vidíte, že už mu to doplnilo, že už se mu dal, za chvíli mu přijede i, i červená, taky mu přibude i červená, která je by jídlo, měli by mu to přibýt do maxima a vlastně jakmile mu to klesne pod určitou úroveň, tak on se začne tvářit jako neutrálně a jakmile mu to klesne úplně, že třeba bude mít fakt na tom špatně, tak se úplně zamračí, jako udělá takovýhle jako výraz. A jakmile mu to celý vyprší, nebo jakmile mu všechno vyprší, třeba kdybych se o něj fakt nestaral, tak mu zasnou světla úplně jako by bude jako mrtvej, což je a bude mít úplně jako otevřenou pusu, což je hodně hustý a dost se mi to líbí tenhle ten styl, tak tady už vidíte, že přibylo další, další hraní. A co vy tady? Vy nepřibýváte jídlíčko? Jídlíčko nepřibývá, nebo jak to jako je s tím jídlíčkem? Tak každopádně já mu přidám tady, mu přidám tady přítomnost, která by mu měla přibýt tady, což znamená, když já tady stojím a jsem jako u něj, což znamená, jestli s ním povídám a tak chce jakoby kontakt, tak, uh, tak mu to přijat tady. A já si nejsem jistý, jestli minule jsme neměli stejný problém. A teď já jsem mu to tady dal. Hele, to už má. že by toho měl tak málo že by se mu dal tak málo jídla. Kámo, počkej, i kamení. Jakože počkej. Proč tady jsou díry teďkon? Můžeme to někdo vysvětlit? No hele, počkejte, tak já ještě, já ještě udělám jednu věc, já ještě zajdu, já ještě zajdu jednou pro nějaký šutry a tak, já to střihnu a vozu se hned, jak tam budu. Tak, už se vracím zpátky, docela jsem si to nastřál hodně a tady to mě teda děsí malinko. Já mu tady přijám nějaký šutry ještě tady a tady mu přijám nějaký ty, ale to mi řekněte, Tady to na projíždí. Tady to na mé projíždí, OK. Já to dost čeknu, lidi, protože já už jsem to podle mě řešil, ale i minule. A to je, který to je? To je, teďko nevím, to je, zrovna. Červený, červený mu nějak nefunguje. Červený obvod. Tak chlapci, proč červený obvod nefunguje? Vysvětlete mi to. Tady jedou zrnička, tady to bliká. Je proč tady tohle? Jo, jasně, počkej, a to je v pohodě. Což znamená, že by to mělo svítit. Proč to nesvítí, když jsi plnej? Jo, pozor, pozor, jasně, chápu, vím, kde je problém. Oni ne, tak to jsem nedomyslel, ale lidi. Ono, jasně, ono to nemůže přibývat, protože mu házím pořád jiný jídlo. A ono mu to tady takhle rozloží, ty kráso, to je zajímavý problém, tohle. Hm, to jsem zvědaj, kdo mi navrhne řešení. Tohle problému, teda. To je zajímavý tohleto, to je hodně zajímavý. To je hodně zajímavý, že on tady, já vím, jak to řeším, že já mu to tady dám všechno, všechno jakoby do jednoho, aby, aby tam prostě mu mohli přibejt další. A to je jakoby řešení, že jo, tohle problému, ale... Jo, že já mu to tady nahrnu takhle do jako by, jo, že tam prostě v podstatě bude mít plno. Ale to mě vůbec nedošlo, že vlastně já, když mu tady, proč se tady mu dělají stejky? <laughs> že já, když mu tam budu házet pořád jiný jídlo, jasně, no, teď už mu to začne přibývat tak ono se mi to tam nebude stakovat. A to samý se může stát i tady nahoře s hračkama. Se mi se může stát, naštěstí se teda nestalo s hračkama. Ale to je zajímavý tohle. No tak každopádně vím aspoň příčinu, tak to bylo, to bylo dobrý vědět, tohle to teď už mu to přibyde, teď už to má do maxima, je úplně totálně happy. A já si myslím, že už to pro dnešek nebudu prodlužovat, já mám strašně moc za zlínutí. Pokud se vám dnešní Let's líbil, tak určitě dejte like, budu za to hrozně rád a já se nás budu těšit. Doufám, že zase příští neděli a příští neděli už budeme dělat něco jiného, ještě promyslím, co případně budu moc rád za vaše návrhy. Napište mi, co byste třeba chtěli, abych udělal nebo dělal a já se pokusím vám to splnit. Díky moc za zjínutí, mějte se fajn a u příštího dílu Let's Play ze hry Minecraft se uvidíme. Ahoj!